Čau, já jsem Tom a zdravím vás tady ze své dílny. Říkal jsem si, že už nastal čas konečně vyřešit odsávání a shodou okolností vlastně firma Acmer mě poslala k testu laserové gravírovačky, tady tohle to jednoduché odsávání vlastně při gravírování a přiřezání. Takže jsem si to otestoval, udělal jsem si tady nějaký držák, který vám za chviličku ukážu vlastně a jdem si o tom něco říct. Když jsem teďka nad tím přemýšlel, tak už je to vlastně díl jak rok, co testuju diodový laserový gravírovačky. A stále jste mě tam psali, že bych si měl vyřešit nějaký to odsávání vlastně na ten kouř, který vzniká hlavně při tom řezání. Tady pro mě v té dílně to není úplně jednoduchý na výrobu, nebo přes tu zimu to byl docela problém. Teď to chci udělat nějak, provrtat strop a odvádět to vlastně pryč, no ale naskytla se právě ta možnost, jak jsem říkal, že od Acmeru mě přišel tady tenhle ten kryt na laser s odsáváním. Je to úplně takový to nejlevnější, co seženete všude jinde, nemusí to být od Acmeru, může to být od Tutris, může to být od kohokoliv jiného na Alíku, kdekoliv to seženete. Takže nemusíte přímo tady tenhle ten, ale oni jsou vesměs všechny stejný. Tohle z toho, když jsem koukal, tak to vlastně ani nevyrábí Acmer, ale někde překupujou. Ale mají to na tom e-shopu. No a jsem docela rád, že jsem se k tomu dostal, abych to mohl vyzkoušet. A je to teda neuvěřitelný rozdíl. Oproti tomu samozřejmě, když to tady máte v té dílně, když ho tady nemáte a máte. Opravdu měl jsem z toho trošičku strach. Tady z těch levnějších. Chtěl jsem si je koupit už tak před půl rokem, když jsem je poprvé viděl vlastně, že jsou na trhu a říkal jsem si, že jako já nevím, kolik to stojí, kolem $80, nevím, prostě podívejte se, když tak. A nebyl jsem si jistý, jestli to zvládne dobře jako odsávat ten kouř. Protože na všech, i tady na tomhle tom, je klasicky 12 cm 5V ventilátor vyvedený na USBčko, jo? Takže je tam vlastně to napětí je 5V, prout je 1A, takže je to takovej prostě obyčejný počítačový 12 cm ventilátorek a říkal jsem si, že nevím úplně, jestli to bude na to stačit, aby přece jenom to mělo nějaký smysl. Pak je k tomu tady ten hliníkový vlnovec, který vidíte za mnou. A nakonec teďka na tu chvíli, než to provrtám a přidělám do stropu, tak jsem si vlastně udělal jenom náhradu za to jedno okno, který mám vysazený, nebo vysazený, otevřený a do toho vsazený jenom ten kus té překližky, který vlastně to vždycky oddělám. A když vlastně negravíruju, aby tady nebylo zase, nebyla zima. Ale díky tomuhle tomu můžu vlastně gravírovat i v zimě, což je super. Takže bál jsem se toho, jaký bude ten odtah, díval jsem se na nějaký ty ventilátory, který se přímo hodí vlastně na odsávání. Cenově seženete u nás někde kolem 800, většinou to mají v těch grow shopech. Jsou přímo na 230 V a samozřejmě jsou určitě výkonnější. Ale po testech tady tohle z toho musím říct, že ten 12 cm ventilátor stačí. Jasně. Není to úplně asi nejideálnější, ale je fakt, že když prostě řežete a vznikne vám tam strašně moc z toho dýmu, toho kouře, tak samozřejmě nesmíte to otevřít hnedka, po tom, co ta úloha dojede, protože samozřejmě ještě ten prostor je trošku zakouřený, takže chce to počkat, já nevím, 20-30 vteřin, prostě, než se to zbytek odsaje toho nejhoršího. A pak můžete už normálně to otevřít a podívat se vlastně na ten výsledek. Má to samozřejmě ještě jednu výhodu, to musím říct, co mě napadlo, a to je to, že vlastně celá ta gravírovačka je schovaná oproti prachu. Já to mám v dílně, řežu tady, brousím tady a opravdu toho prachu je tady docela dost, takže to je taková druhá výhoda. Nevýhody, které tady u tohle z těch systémů jsou, nebo u toho řešení, je to prostě jenom fakt trubková konstrukce nacvakaná do sebe. Za chvíličku vám ukážu, jak jsem to skládal a je to nejde nic složitý, je to za chviličku. Takže je to takový jako vachrlatý, řekněme. Co mě tam chybí, tak mě tam chybí samozřejmě osvětlení, protože není tam dobře úplně moc vidět. Samozřejmě ve chvíli, kdy ten laser řeže, tak tam něco vidíte, ale
To je jedna věc. Druhá věc, co mě napadá, nebo třetí v podstatě, tak nemáte přístupný emergency button. Já vím, že to je taková... No ale prostě, když se něco podělá, když to takhle blbě řeknu, tak to tlačítko chci zmáčknout hnedka. Tady jo, dobře v tom, jak to mám udělaný já, protože ono to má i spodní část, která je tam přidělaná na normální zip. Jo. Tady vidíte, že je normálně zip, kterým se do toho leze z té přední strany, z vrchní strany. Tak když je tam ještě ten spodek, tak já to můžu teďka jenom zvednout a stisknout to tlačítko, ale ve chvíli, kdy je tam i ta spodní strana, kterou já tam mít nemůžu, tak to musíte rozdělat a zastavit nebo vyškubnout ze zásuvky nebo něco takového. Takže to se mě docela jako nepozdává, jinak ten materiál není, myslím, že jako nehořlavej, ale myslím si, že je jako zhasíná. To znamená, když bych chytl, tak zhasne a vlastně nehoří dál. Takže v podstatě nehořlavej, zhasínavej tak. Já to tam samozřejmě tu podlážku mít nemůžu z toho důvodu, že tam mám přidělanou ke stolu honeycomb na řezání, takže mě by to tam prostě logicky nešlo. No ale jinak teda, co můžu říct, tak určitě super. Teď, když vidíte to skládání, jak jsem to dával dokupy, tak to není opravdu nic složitýho, jenom prostě nacvakáte trubky, stejně jako prostě konstrukce nějakých stanů nebo nějakých zahradních altánů, nacvakáte do těch rožků, jo, prostě jenom to složíte, je to otázka pár minut, pak na to navlíknete vlastně ten obal, a našroubujete, a co asi vlastně je takový jako největší v uvozovkách, největší jako titěrná práce, tak je v podstatě přišroubovat tam z těch dvou kusů ten ventilátor s tou redukcí na ten vlnovec hliníkovej. No a pak už jenom ten vlnovec roztáhnete, buď ho dáte z okna, jenom ho tak prostě položíte, taky to fungovalo, samozřejmě u mě tady u toho okna to šlo pak zpátky, trošičku toho dýmu, a samozřejmě tady byla zima. Takže jsem si vyrobil z překližky, 10 mm překližky, tady takovejhle vlastně držák na tu druhou stranu pro tu hadici, aby mě to vlezlo přímo do toho okna. Udělal jsem si tam pár takových zarážek, abych to mohl jednoduše do toho okna vložit. Slepil jsem to lepidlem, stáhl vruty. No a samozřejmě musel jsem to trošičku upravit, protože to okno není 100% rovný. Jako stejně tady mám otevřený okna, jak tady tohle malinkatý, tak i dveře, ale nedá se tady bejt. To prostě nejde při takovýmhle silným řezání nebo řezání silnějšího materiálu, je to fakt strašně naprd. No a teďka jste viděli vlastně, jak to řezalo, když tam, nebo jaký tady byl dým bez toho odsávání. Snad je to vidět, ale... Krásně to ten kouř odvádí pryč, jo, teď je to vidět. No ale je problém, že se to vrací samozřejmě do toho okna trošku zpátky. Jinak tady si vesele řeže. A já můžu být v dílně úplně bez problému. Jo, jak říkám, řeže laser, tady to čudí z okna, ale trošku se to vrací, tak proto vyrábím tady tenhle držák, který vám za chviličku ukážu. A mám zavřený dveře a je to 1001. Super. No a teďka vidíte, jak jsem řezal tu druhou část tady toho držáku nebo toho té desky do toho okna, když vlastně tady ten odtah zapnutý je. Takže já si myslím, že určitě tohle z toho můžu doporučit, pokud jste mě právě psali, že jaký na to mám názor. Já jsem to ale bohužel ještě nikdy neměl v rukách a nebyl jsem si jistý. A myslím si, že jestli zvažujete, jestli si něco takového pořídit nebo nepořídit, tak za mě určitě pořídit. Pokud samozřejmě máte možnosti to vyrobit z plechu, z překližky, vytunit si to, vylepšit si to,
tak což já do budoucna asi chci. Ale pokud se vám něco takového nechce dělat a prostě chcete to mít rychle vyřešený, tak si myslím, že toto úplně ideální řešení. Navíc, když to nebudete potřebovat, to rozložíte, složíte tu plachtu a můžete to mít někde na poličce, případně se to dá vlastně složit a můžete si to i odvíst. Což si myslím, že je taky super, že to je mobilní, akorát prostě to musíte rozložit a složit. To je v podstatě jediný. Je to takový, ale je to nouzovka. Hele, je to nouzovka, za ty prachy si myslím, že za mě určitě můžu doporučit. Tak jo, to by bylo k tomu krátkému videu všechno. Pokud máte nějaký dotaz, klidně se mě zeptejte, ale já si myslím, že k tomu moc nic nelze dodat, protože je to jenom jednoduchá konstrukce a na tom vlastně ta látka s tím ventilátorem a už vidíte, že opravdu fakt ten 12 cm ventilátor klidně na těch 5 V bohatě stačí. Do budoucna si udělám něco většího, lepšího, ale teďka na tu chvíli to určitě stačí. No já doufám, že se vám tady tohle kratěvčký informační video líbilo. Já se vám rád uvidím u dalšího videa, ať už tady z dílny nebo u čehokoliv jiného. Mějte se hezky a někdy zase. Čau. Jo a hlavně, ať se daří. Ještě bych chtěl poděkovat všem těmto patronům a členům za podporu. Moc si toho vážím, díky moc. No a máte tady na výběr další dvě videa, na které se můžete podívat, tak hle do toho.